Salut! Nezapomeň na to, že ve svém okolí máš lidi, tak jako každý, kteří se dívají. Oni se dívají, jak se ti daří, co děláš, jaké děláš aktivity, jak se mu daří. A proč to říkám, že když chceš být úspěšný v něčem a rozhodl ses být úspěšný v něčem, a to jedno, jestli to je kariéra, biznis, vztahy, whatever it is, tak je to důležité nejenom kvůli sobě být úspěšný, ale i proto, aby dával dobrý příklad svému okolí. Protože oni se dívají a když vidí, tyho mu se daří, on drží disciplínu, on je vytrvalý, jde si stále za svým, stále je úspěšnější. Tak oni to vidí a vytváří jim realitu, že je to možné být úspěšný, že je to možné, aby se lidem dařilo. Takže ten pohled, ta zodpovědnost na to je být úspěšný nejen kvůli sobě, ale i kvůli svému okolí, které to vidí a inspiruje je to dělat taky víc. Buď úspěšný.